Vítám, vítejte u dalšího videa. Dneska jsme tu zpátky z Geodež seznamy. Ano, tahle stránka není mrtvá. Takže dneska se podíváme na kolab nástroje. Ale ještě předtím, než to uděláme, tak se můžeme podívat na debugovací nástroje. Tohle jsem vlastně taky přidal, že pokud spouštíš tenhle ten website lokálně, tak si tady můžeš vygenerovat seznamy, takže můžu dokonce třeba vygenerovat 1 000 000 seznamů. Doufám, že to bylo 1 000 000. A vygenerují se. Takže to je celkem cool. Můžeš s tím takhle scrollovat a když na to klikneš, tak se ti ukáže debug list a i dokonce se slem. Máš tady i komentáře, můžeš něco napsat. Jednoduše to prostě ta stránka zvládá mnohem líp, když není připojená k žádné databázi. A to je celkem cool. Ale teď už se pojďme podívat na kolab nástroje. Takže vlastně na tom není nic moc složitého. Pojďme si vytvořit level dál, jsem ještě úplně předělal tady celý tohleto, takže je to vlastně teďka menší a aj celkem hezčí. Takže zatím tady nevidíš nic moc zvláštního, vlastně je to takové celkem aj skryté, ale když přejedeš tady přes ty dva týpečky, tak se ti otevřou kolab nástroje. OK, není na tom nic moc extra zvláštního, takže vlastně si tady můžeš nastavovat role, a.k.a. třeba dekorace, máme tady i preset, takže všechno je cool, jednoduché a tyhle role pak můžeš přiřazovat členům. Mimochodem tohle ještě vůbec není dodělaný, takže je to takový, možná i narazíme na pár bugů. Takže můžeš si tady nastavit jméno, jestli má čas, takže jestli je to třeba hudba, kterou nedělalo víc lidí, takže třeba od 0 do 100%, tak tohle můžeš zaškrtnout. Dál si tady můžeš nastavit baru, tohle ještě vůbec není dodělaný, takže zatím je to k ničemu. Co je cool, můžeš to kopírovat, to si ukážeme později, ale teď si, že by tohle už byl první bug. Ne, tohle vlastně není bug, to jsem jenom stupidní. Tady by měl být napsaný člen. Ale tedy OK, pojďme si přidat člena. Takže je to celkem cool, že můžeme si tady napsat třeba Gamingas. Tohle zatím nic nedělá, ale tedy budeš moct linkovat třeba YouTube, Discord, Twitter nebo co. Tady nastavuješ roli, tady je část, takže třeba 0 až 5%. Jsem dělal dekoraci. A nastavím si nějakou Gamingas barvu. A to je vlastně všechno, co tady můžeš dělat. To nebylo moc záživný. Pojďme si tedy ukázat kopírování. Takže můžu si takhle skopírovat Gamingasy a pak ho víckrát vkládat. No, není to šokující. Samozřejmě můžeš kopírovat lidi a i mezi různýma jejda. Další bug. No, můžeš kopírovat mezi různýma levlama. Tohle to je tlačítko na vkládání, který asi ještě změním. A pak až si tady vytvoříš kolab, všimni si, že se ti to změní na modro. To je celkem cool. A jak všechno tohle to nastavíš, tak ta kartička by měla vypadat nějak takhle. Tohle to je zatím jenom takový concept art, protože to nemám hotový. Ale je to celkem cool a budeš si to moc rozkliknout, uvidíš tam krásně, kdo dělal jakou část, společně s jejich ikonkama, ale prostě je to cool. A tohle to je asi všechno, co jsem chtěl ukázat. Mimochodem, ještě když si skopíruješ cokoliv, tak ti to nepřepisuje tvou schránku. Takže, když si tady napíšu gay, pak si to skopíruju a potom si skopíruji něco tady, tak ti to nepřepíše tvou schránku a všechno je cool. A tohle to pořád funguje. Takže to už je opravdu všechno. Já doufám, že jste si užili dnešní video. Uvidíme se u dalších videí. A čau. 31 seconds. Auto sequence starts.